A navíc tohle je na kule, víš, tady to je ten zvrj. Z bavorských lesů zdraví Zupa Cupa a co dodat? Snady 406. Takže ti to pak půjčím na tribuně. No? Ahoj! 406! 406! 406! 406! Volání? To je rezerva? Ne, to mám, když mám trochu starejší přední pláž a pro jistotu. A ona Luca nevyleze, víš, že si udám rozhodně rezervu. Už? Tady máš někde. Tady, na stoličku. Radek Igor. Igor už je tady? Ne. Co zima, pustíš si? Počkej, se zaplatila sebe? Ještě za tebe? Já mám ani korunu. To ti stálo za toto kolo vyrábět. No. 406! Nesklamali! Ahoj! Zdravím, 406! Ahoj! 406! Děcka, ahoj! To už je hodně lepší, Už! to je skoro zázrak. Já to snad dneska oslav. Hello, Dolly. 406! Jasně. Jedeš? A houska, to víš, že jo, proč víš, že tu jsem? 200 mám v gatích, vole. Koule rozevřené. Jo. Je to tvoje. Starý rok. Jméno, Starý rok. Hoši, to jsem já s tou začitou rukou před 2 rukama. Tím autem, jak jsem jel. Nevíte, to jsem já s tou rukou zašitou, jak jsem jel. Tím autem, jak jsem jel. Před 2, 29. Ten měl celou. To Fabiou. Víš, jak se schvál, se potkal k jazyka? Máte povolení? Má povolení? Dálkové i tlumené a toto světlo má takže máme aj kompletně osvětlení. Tak, a on bude špatný. Hello, Dolly, jak se máš, Dolly, tak tu budem stavět 100 dolí, 100 dolí. Dolly. Ježe, už se vám. Hele, a teď si to dopíše, to teď ráno. Musíme pustit sednout. Jo! Pán v jednom městě, v jednom městě, v jednom městě, žil jeden pán v jednom městě a jmenoval se Barnabáš. A v druhém městě, v druhém městě, v druhém městě, druhý pán v druhém městě a jmenoval se Barnabáš. Žil třetí pán v třetím městě, třetím městě, třetím městě. Žil třetí pán v třetím městě a jmenoval se Tobiáš. Původní zprávy a spekulace se týkaly toho, že Jiří Houska používal během tréninku jakousi směs obsahující výbušnou rtuť a výrok alespoň kousek by měl mít údajně s touto skutečností nějakou souvislost. Potom však přišel nečekaný objev. Děkuju, můžeme položit.
Povšimněte si prosím zvláště citlivého umístění v krajině, kde je zabezpečení pomníku vyřešeno tím, že se nachází v prostředí obsazený mořskými krokodýly. A jako důkaz, že ta teorie je naprosto správná, můžete vidět sami při bližším prozkoumání, kdy se jedná skutečně o fragmenty Houskova kola. Doporučuji prozkoumání. Děkuji za pozornost. Jako příští, na příští přednášku můžu předběžně slíbit, že pracujeme na odhalení potomků Jiřího Housky a možná se nám podaří i někoho z jeho potomků sem přímo přivést. Super. Takže děkuji za pozornost. Každý máme jeden vole, že Jste všichni připravení? Jo! A vy, start! Start! To tady znáš, já pojedu za tebou. Nevidím! Heroin, to je moje značka! Jedno malé. Jo, ty máš, jo? Jedno malé. Bílý? Řekl jedno vezmu, jo? No samozřejmě. Díky. První vědu na vás a poslední na tebe. To vím. Takovej chlap. Co je? Kdo je? Já ředitele. Řediteli. Výborně. 406! 406. Ještě jednou. 406. Pěkná kamera! Výborně. No? A teď už jdeme na ostro. Budu číst jména. Počkej, teď to předvedeme do dvojkolaře. Čili tady sedím já jdu z druhé strany. A tady sedí Martin. Hážu, jestli se mi to povede, nevím. Tam máš svýho zavěsí. Hop. Paráda, hop. Trénink a tady to vidíte.
Vodník přesilko! Vodník přesilko! Náročnější než další. Překvapení! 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 Hele, shopping. Ne shopping, doping. Doping! Já chci taky. Dajte mu. Taky. Jenom vy. Tak vy nejste ten nový rok. Ty jsi ještě starší rok. Jo, děkuju. 406! Můžu? 406! Ale to nebylo na 406! Ježek to ukončil právě. Já ještě pokračuju. Jedeme. Ježkovi zraky. Jedeme. Mám! Jeden moc. Povedlo se! Jede to, ale nebrzdí to. Konečně není trošku teplejš. Víte, že mrzáme, že? Což o tom mý, ale jo. Ale trénovaný, že? Takhle jste už si pil, sedněte si. Závodní! 10, 9, 20, 8, 30, 7, 46, 55, 60, 2, 1, teď! Jeden pán v jednom městě, jedna městě. Kamile, 406! Kačko, nepočítali jste si. Gratuluji. Děkuji! Kamile, gratuluji. My jsme nepočítali, že to někdo vypije tak rychle. orchestr není přímo. Prosím, hudbu! Ano! Fakt jo. Pojď za náma. To je dobré. Jo, pojď. Hej! Rozbáte ho! Máš na to! To ten guláš! 406! Mohu? Kde je Spájo? To nedává kapku. Ticho! Počkej, to se pokazí. Jo, asi 153! Vypni ty motorky. 286! Co decibelů? 654! 405! 405!
Jsou se 21. To je alternativa. 254. 406. A já si pamatuju jednou, jak jsme seděli u Oštíka, chlastali jsme to pivisko, jak jsme nemohli jet na tu Sokolovskou, jak byl ten sníh po kolena, prostě to byl dobrý příklad. Podívejte se na video, je to jistě na stránkách. Kolikátý jsi bylo, tě? Já nevím, samozřejmě. 406, druhý jako. Hoši, je to skop. My máme v pohodě torpéda. Jani! Ta váha to udělá. Ješ tu tygře. Ježeš tygr. Kdo to startoval? 406. Kdo to startoval? Kdo jde první? Kurva And I had a close encounter with an ancient tribe. Wouldn't give me water, I tried to bribe the medicine man, the medicine man. He said, do you ever want to leave this desert road? Do you ever want to leave this desert road? Search inside your soul for water of life. You better search inside your soul. Vicky, ty už jsi na půl hodiny, vole. Já nemám břícho, já mám všechno moč. Hop! Pět, 4, 3, 2, 1, teď! Go, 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 go! Teďka už nemůžeš šlapat, teďka už má tolik, že už nemůžeme. Pozor! Jedem! A zadělat! Jed! Jed! Čekej, nic to dožene! Nemusíš spěchat, nic to dožene! Jedem! Ať je svorada! Dobrý čas! Končím závod. Fast from a tree, I must be going insane, most probably. I'll lose it all, and we'll never find something.
Nedělej nám to! Hoši, úsměv. To v klidu jako. From the sky filled my cup. I finally found the water within me. So do you ever want to leave this day? Do you ever want to leave this Já jsem věděla, že jsem dobrá, ale tak dobrá. Ty Holska. Jak se na to Tak. Měl v lese sám. se svíčkou. Styro! Martine! Martine, on to zpívá jinak, jak ty. On má odzná blbý slova. Ty správný znamená. A teď se všichni podívejte na mě, prosím. Sojky. Poznáš jednou i sebe. Děkujem. A to jsme chodili do té hospody. No ale to žměří maso. A jenom takový dotaz. Máme tady jeden metal. Je někdo, kdo ho chce? Tak vidíš, on robot. Ale to je zlatý. Krásné! Konečně! Jo! Máme to! 306! Takhle ne. Celý den na slunci. Nachystej červí. V ledničce, ty vole, to teďka. Chystej červí. Pohár esteta. Pohár esteta, to je v podstatě... Putovní pohár esteta. To je důležité říct. Je to jedna z nejvzácnějších na světě. Jo, to je jedna z nejvzácnějších cen, protože na ní hned tak nikdo nedosáhne a dostává to Kamil s Ludskou. Jo! 406! Romeo! To bylo zasloužené. Zapomeňte na Slováky. Třetí cena dostane opravdu JZD Galova. Děkujem! 406. 406. Druhé místo už jsme vyhlásili, ale protože Oťa je takový mlsoudnou, si to chce vychutnat, tak nás poprosí, jestli bychom ho ještě jednou nevyhlásili. Jo! Martine! Martine, taky jako pojď. Pojď. Pojď, vepří se do jeho přízně. Už si to zdědil. Je to jistota. Pojď o 406. 406. Nedostal se z dobrý. Ještě. Jmenovzi. Ogáš. První místo, ale upozorňuji vás, není to poslední cena, po ní budou ještě následovat další dvě, jenom abyste se nějak zvlášť neoddávali veselí. První cena je
takhle, nejlepší jsem byl já s Martinem, i na té dráze a tak dále. Ale protože my víme, že to tak je, ne, my nemůžeme vyhrát. Protože kdyby my jsme se počítali do závodění, tak nikdo z vás vlastně nevyhraje. No, vy byste jeli zbytečně, vás by to nebavilo. Rodina je rodina. To už tady kdysi zaznělo. První místo získává Emil s Kačou. Necháme ho kecát. Jo, já si ho tady hned řeknu, děkuji. Tak, zasloužej se, napijte. Já to vracím. A nyní, co bude kolovat, jestli bude kolovat to šampáňo, tak poslední odměna a to... Za nejvíce trestných bodů. Nejvíce trestných bodů Starý rok. Kde je Starý rok? Starý rok. To je dobře. Starý roku, stavej. Chtěli jsme udat minutu. Dělá drahoty. Starý rok se stydí. Starý rok se stydí. Starý rok, starý rok. Starý rok se stydí. Starý rok, starý rok, starý rok, starý rok, starý rok, starý rok, starý rok. Máš minutu. A jako sběratel nejvíce trestných bodů v historii, tak mám proslov, 1 minutu mu dáme prostor k tomu, aby řekl, co chtěl. A už lístek. Můžeš mluvit. Tak co chtěl. Děkuju, že jsem vás viděl. A nepochopili jste můj humor. A když jste ho pochopili, tak jsem to byl jenom já Starý rok. Ale ten Nový rok jsem tady nenašel. A to mě mrzí, protože jsem zrzí a drzí. To je všechno? Jeden pán v jednom městě, v jednom městě, v jednom městě. Žil jeden pán v jednom městě a jmenoval se Barabáš. Žil druhý pán v druhém městě, v druhém městě, v druhém městě. Žil druhý pán v druhém městě a jmenoval se Tadeáš. Žil třetí pán v třetím městě, v třetím městě, v třetím městě. Žil třetí pán v třetím městě a jmenoval